No, Cokoleven je celorepubliková akce, kdy vždycky na přelomu září a října ožívají všechny sokolovny v republice, které se k tomu připojí. My jsme poprvé No, Cokoleven udělali v roce 2015, kdy ten začátek byl hodně složitý, tak jak u všech akcí. Připravili jsme pro děti spoustu aktivit, připravili jsme historickou výstavu s plány sokolovny se starými fotkami a nikdo nepřišel. Je to jako se vším, v letošním roce pořádáme už čtvrtý ročník a ta návštěvnost je super, přes noc v sokolovně spí 80 dětí. Sokolovnu otevíráme pro veřejnost na celou noc. Začínáme promítání v našem kině a po promítání máme pro děti připravené různé aktivity, většinou nějakou formou stezky, kde různě po sokolovně plní úkoly a přitom si prohlídnou sokolovnu od sklepu až po půdu. Po stezce máme přichystané hry v tělocvičně, kdy se děti vyřádí a trošku je utaháme. Chceme, aby si děti sokolovnu zažili trochu jinak a rodiče, aby si mohli přes noc vydechnout, takže se o děti postaráme a rodiče si vyzvednou děti ráno po snídani, kdy si uvaříme čaj a koblihu a potom je rozchod. Letos čekáme, že v sokolovně přespí 100 lidí, takže to už nezvládneme s pár trenéry, ale bude se do toho muset zapojit více cvičitelů. Některé děti trošku zlobí, ale potom celovečerním řádění jsou utahané, takže většinou je to bez komplikací a všichni si to náramně užijeme.